Čili ty jsi prošel takovou Lochneskou. Ano, ano, ano. Nejdřív jsem nesměl na střední a pak jsem měl přednost na vysokou. No. Pak jsi šel na vysokou a tam jsi studoval nějakou ekonomii nebo co? Jo, já jsem inženýr ekonomie. Ale komunistický. Ano, ano, komunistický, ano. Čili to je vlastně... To je vlastně na nic, jo. Plánované hospodářství. Ano, ano, ano. To se tak tomu říká jenom. To je jako právo z komunismu, ano, ano, to je podobný. Ano, ano, ano. Ale, a to jsi vystudoval, takže ty jsi jako inženýr ekonom. Já jsem to poctivě vystudoval, no. Opravdu. Já jsem nestudoval herectví, že to se mi stalo náhodou, že. No to se tak přehná, tak je to lepší, než kdyby si byl herec a stal se inženýrem ekonomem. To vlastně, jo. Což se taky někdy stalo. No, ale tak ty jsi dělal fotky. No tak vidíš, díky tomu, že jsi se takhle autorsky zapojil, tak jsi vylepšil charakter té role. No naprosto, úplně no. Jenomže ty si představte, že si lidi o to píšou, ty básničky, a že nevím teda, jestli ono se to covidem zastavilo, už se o tom nemluví, ale říkali mi, že chtějí teda vydat, já jsem Miloš Knobloch, a takže vyjde kniha Miloš Knobloch básně. No to nejen, že vyjde kniha, to dostaneš ještě možná vyznamenání. No, no. Já ne, Miloš Knobloch. No ne, budeš básník roku, hele, no, nakonec. Jo. Protože když se dva kritici shodnou, že to je to nejlepší, jo, co se tady v posledních letech ze zednického žánru objevilo. No, tak, no ještě mám jednu, ale tak se necháme nejde taky. No ale ty jinak seš poměrně vytížený, že jo, ty hraješ. Teď hodně, no. No v kolika divadlech? Já bych to se spočítal, myslím, že v 9. No tak to spočítej nahlas. Já všechny teď nevymenu, takže to máme. Rokoko, Komedie, ABC, Divadlo Palas, Feigele, Rubín a ještě někde. Teď mi to. A to je docela jako zápsah fyzický. Docela jo, a měl bych to trošku... Skrotit. Hraju těch 25 představení do měsíce a to je opravdu... A když k tomu zkoušíte každý den, tak se stane třeba, že nemáte měsíc ani jeden den. No, no. No ne, 25 měsíčně. Je to dost, no, je to moc. To je a když mám jediný volný večer v měsíci, tak jdu se mnou prostě. Jsi měl říct, my bychom ti... To se, jo, to je tvoje. Díky. To seš laskavý, ale kdyby si řekl, tak my bychom ti zrušili nějaký představení. Dneska stačí říct, že jsme tě potkali a že jsi měl teplotu jako prase. A je to zrušený. Ale to je opravdu hodně a je to i fyzický nápor a o psychickým a mentálním ani nemluvím. A do toho samozřejmě ještě je tam ten výkon, který jaksi je někdy taky namahavý fyzicky, že jo? Někdy jo, no někdy jo, teď dělám takové představení, jmenuje se to Zítra swing bude znít všude, to dělal Ondřej Havelka, hrajou tam Melody Makers, no chtěli, ale ne, jenom tam dělám, jakože tančím, tleskám, jako jo, rytmu, no. Zůstal no. Si u básní, jo. Jinak on Havelka roztančí kde koho. To je pravda. No, to je roztančili Klepla asi na dva kroky. Jo, ano, ano. Tento od té doby všude tančí Klepla. Moje férová Josefína, že jo? Nebo... Říká, že to je menuet, nebo co. Je to takový trapný pohybování, ale to je jedno. No ale tak to je teda ohromná porce a na druhou stranu tohle starý herec by ti možná záviděl, to vytížení. No... Samozřejmě je to skvělý, to je prostě, když někdo nehraje vůbec, tak je to taky hrozný, no, ale prostě myslím, že by toho mělo být trošku míň, no, že... No ale tak už víš, co bys dělal, kdybys toho měl trošku míň? No, spíš začínám přemýšlet o tom, co bych z toho nedělal. No dobře, tak kdybys to zredukoval, no ne, ale pak jsou herci, kteří to zredukují a najednou zjistí, že jim to chybí, protože nemají, co by dělali některý. Ale ty bys fotil třeba, nebo co? Já bych teď měl hodně práce, protože by mě měla být knížka, už dokonce měla být knížka fotografií před no, dvěma lety. Ty jsi před knihou básní, před fotografickou knihou? No, já jsem se hrozně rozjel teď jako tak přes ty knihy. A to je hezký. No ale jeden člověk kvůli jednomu člověku už to dva roky nevyšlo, ta kniha, a ten člověk se jmenuje Jirka Štrébel, prostě, protože jsem jim ty fotky nedodal, jako no. Ty se nedodal. Mm. Ale máš je, najdeš je. Mám je a právě to bych teda dělal, kdybych měl mít práci, tak bych se asi trošku víc. A ty si potrpíš na černobílou fotku? Bych ti mohl udělat fotky nějaký, ne? No. Já mám nějakou svoji fotku. Jo, bych tu dělal lepší. A to jsi měl vzít sebou. A ty nefotíš mobile? Výjimečně. No, ale já si tě vyfotím, když mi to připomíná. Tak se vyfotíme spolu, neuděláme si selfie. Ne, já to nemám rád, já si rád fotím toho druhýho. A nerád se fotím s někým dohromady, víš? Já si tě takhle vyfotím. Dobře. No já to pak doma dodělám na Photoshopu. Jo. To je tak na 3 hodiny práce. No ne, ale tak ty si dělal černobílou fotografii. Dělám furt, no. Furt. No, jenom černobílou. Barva tě nebere.
Nebo jsi na to zvyklý? Úplně zcela výjimečně. Někdy se stane, že opravdu ta barva je tak jako půvabná, že se mi to nechce jako do té černobílý převádět. Ale já fotím všechno jako barevně. Ale pak to, dřív jsem fotil na černobílý film, jasně, no, ale teď, co fotím na digitál, tak fotím vlastně barevně a teprve pak to předělám. Tak toto. No a na mobil to tě nebere, to je pro tebe takový aušus. Hele, ale není, oni ty fotky někdy i docela vírou, ale tak rád fotím, radši fotím s tím foťákem. Ten mobil jen tak, když někde jdu. No pro kretenky jako. No. Ale a ty do dneška si, jako když máš volnost, jdeš fotit nebo něco? Já, to je výjimečný, když u sebe foťák nemám. Jo, no, nosím třeba teď. Teď ho nemám, no. Jo, to je škoda, protože si nemohli fotit. No, to... Ne, ale, že jinak pořád... Skočil pro mobil nahoru. Ne, ale, no dobře, a máš pak čas teda s tím pracovat aspoň, to máš? To mám, to vždycky občas třeba o prázdninách, jako se do toho pustím, no. To... O prázdninách je doba, kdy máš trošku volno. No, nehraje se divadlo, a nehraje tak se. Když se náhodou netočí, tak jo. A za 3 měsíce? Mm-hmm. No, to je hodně teda. Mm. To je honička. No, co? A ty tam máš ty představení a to jak to dáš dohromady? Představení tam budou večer, no, tak budu muset prostě z natáčení rovnit hrát, no, to tak jako, to tak no a co, když tam budeš mít nějaký náročný kostým? Tak si ho vemu do divadla, nebo? No, jakože pojedeš do divadla jako vodník s nějakýma fousama, nebo co? To tě nenapadlo, že budeš dát třeba vodníka? Ne, ale to mě nenapadlo. Víš, co já chci celý život hrát? Říkám to úplně všude, všech rozhovorů, že se mi to nikdy nepovedlo. Jediná věc, pokud já toužím, je hrát čerta. A to jsem prostě nikdy nesplnil. To je divný, protože to tady hrál skoro každý. No právě. Tady je takový pohádek a čert je tady vlastně pozitivní hrdina. No právě proto mi to možná nedali. No proto ti to nemůže dát, děti by plakali, ale mě zaujalo, třeba to bude čert těch 55 dní. To by bylo krásné. To by byla pohádka potom. No, to asi ne, no. Co? To se netočí takhle dlouho. No třeba je tam hodně malých dětí a hodně zvířat, to zdržuje potom. Víš, ono, když máš dlouhý scény s Kolouškem, to se to vleče. Ale... No ne, a oni chodí všichni do jedné školy třeba? No tak vzhledem tomu, že nebo většina. Žijeme na venkově, na dědině. Tak teď už každý z nich má jinou školu, protože nejstarší dcera už je na střední škole. No to jo, škole. To je věkem daný, jo. Ale my jsme měli takovou školu, kam když já jsem přišel, tak už znali všechny ty sourozence. No, to u nás je taky. No, ale... Už se ve škole třesou. Ale já byl to zklamání, co přišlo. Mm-hmm. Já měl, ty přede mnou byly dost šprti, jako, a taky tam máte, ne? Někdo je trošku šprt, někdo trošku flink, ne? No jasně. Jasně, to máme, ale jako všechny ty děti jsou docela sígři ve škole a většinou to je tak, že mám minimálně jednou, dvakrát týdně nějaký telefonát ze školy, že chlapec opět nabančil svému spolužákovi, případně pokřikoval na dávky z úkrytu na paní učitelky, případně se věšel po tabuli jako šimpanz, když se ho paní učitelka zeptala, jestli to bude dělat ještě, tak odpověděl ano a podobně. Jo, no tak to má, ale tak vy k tomu přistupujete liberálně, ne? No, já jsem v tomto smyslu anokovaný libertarián, řekněme, no, že to mám ve svých genech. Jo? Ne, tak protože on je to ohromný nápor, tak je proto, že je to pořád v tom společenství. No a druhá věc je, když je nejstarším 15 teda, tak tam už začíná pubertální období. To už máme za sebou. To už dneska vlastně, oni to mají už od 12 nebo co, že jo? No tak to je docela náročný, ne? Nebo dobře to proběhlo zatím? No popravdě asi nemůžu stěžovat, já jsem to nějak moc nepostřehla, tu pubertu, respektive to už se tak nějak spláchlo do dějin. No a na druhou stranu, když vám takhle teda odrůstají nebo co, tak máte pro ně nějaký koncept, dneska je takový ten trend, že ty rodiče se někdy snaží uplatnit ten vliv, máte takovou tendenci uplatnit vliv na to, co by měli dělat? Tak já jsem opravdu z hlouby duše prostě libertarián a svobodomyslný člověk, takže se mi naprosto příčí kohokoliv k čemukoliv nutit. No dobře, a třeba kdyby nechtěli pracovat vůbec? No tak si budou muset pochopit, že nemají co jíst. Jo. Prostě když si to jídlo nepřinesou na talíři na stůl, tak jídlo na talíři nebude. No ale já tady čet nedávno, sice to jsou takový položerty, že zažaloval rodiče, ten právník vystudoval na Oxfordu nebo kde, že mu rodiče dávají malý kapesný, jemu asi 43 a rozčiloval se, že by mu to měli zvednout, že už to má mnoho let stejný. A nebo jsem čet případy, si rodiče nali právníka, aby jim dostal syna z bytu, že jo. No tak ono to pak není tak jednoduché, ale já nemám podezření, že vaše děti by takový byly, jenom člověka napadá,
jestli je na to nějaký recept, nebo věnujete se takovým těm poznatkům moderním, jak to s tou rodinou je? Nebo se držíte instinktu vlastně? Držím se hodně instinktu a držím se jednoduše toho kréda, že nikoho k ničemu nenutím, protože každý musí poznat plody své vlastní práce a všechno, co se děje, tak je důsledkem předešlých činů. To znamená, když někdo nemá co jíst, tak je to pravděpodobně proto, protože neumyl nádobí. Ale... Já vím, vy máte na všechno trochu poučku. No tak já jsem ekonom, že ho radím lidem. No to já jsem taky ekonom. Taky radím lidem, no, tak ale možná ne tak profesionálně jako vy, ale když o to stojí, tak já jim tu radu šoupnu, ale tak samozřejmě, když říkám ekonom, tak to myslím jako nadsázku. Ne, ale že ono se všechno nedá zdůvodnit vždycky tím, že to je důsledek předchozích, to někdy se stane náhoda. Se dějí a ty nemůžete vyloučit nikdy, ale protože většině případů prostě musíte vidět, že jaksi bohatství vzniká z práce a ne z toho, že čekáte, že vám rodiče něco dá. Ale tak prostě život je buď černý nebo bílý. Není šedý. Je i šedý. Ale není. Chvíle má šedý. A když se pokusíte udělat kompromis mezi nějakým dobrem a zlem, tak z toho vždycky vyjde jenom zlo. Prostě v některých věcech není možno dělat kompromisy. Jsem tady měl to kázání o tom, jak přátelsky si sdělovat ty názory, tak vám to dávám najevo. Ale ne, tak si to nemyslím, protože si myslím, že se dějou náhody. Je taky věc, který se říká štěstí. Jsou takový okamžiky, kdy člověka něco zasáhne a samotného ho to překvapí a nedá se to ani exaktně vysvětlit. Si všimněte, že lidi se do sebe zamilujou. Na to není žádná poučka, vysvětlení. A otázka zní? Ne, já to dávám jako příklad. Já jsem vám nechal pauzu, abyste si to nechal doběhnout. Mě to váma prostoupilo. Mě pořád dobíhalo, jako co mám na to zareagovat. Ne, tak někdy samozřejmě si člověk tím svět zavírá, že má pocit, že na všechno je poučka, všechno je pravidlo, všechno je daný, logistika, distribuce, jedeme a tohle. No, popravdě řečeno, mně připadá, že prostě život je o tom, jak si ho naplánujete. Já nežiju z náhod. Naplánujete, ne? Tak já chtěl být rockovej zpěvák pro test songy. Jsem si naplánoval. A proč nejste? Chybka. Paní Šichtařová, něco se posralo někde. No, nesmíte připouštět chyby. A vám se to nestalo nikdy? Tak ne, že by se mi to nikdy nestalo, ale v drtivé většině případů nikoliv. Ne, drtivé. Většinou. Nikdy se vám to nestalo? V 99% případů, co si naplánuji, to také zrealizuji. Zrealizujte to. Ne, tak přece se vám taky někdy stalo, promiňte, madam, že se to posralo. No jistě, třeba jsem píchla kolo. Já se selek teďku. No. Myslím, že jsem píchla něco jiného a proto mám ty děti. Ježiš, ještě to budete rozpatlávat. Ale že jste na to myslel? Ne, to snad bylo jediné, co mě nenapadlo. No, víte. Ale vy dovedete jít hodně do hloubky. Tak když někdo má 7 dětí, musí přemýšlet za roh. Proslyšte teda, vy se umíte pustit dolů jako... No, tak vidíte, kam až jsme se spolu dostali. Kde je Barborka? Zdravím Barborku. Barborka je půvabná. Dobrý večer. Ona trošku trpí, ne? Já myslím, že dcera hraje divadlo, takže teď co? Asi bude tak. Že jo? Ona se chtěla dobrovolně? Ano, ona řekla, Máti, já chci jít s tebou. Jo. Zkontrolovat to. No, žasne teď trošku. Co si máma všechno dovolí před lidma? To je takový, po 3 hodinách přátelského rozhovoru souhlasila, že půjde se mnou. No, když myslíte. No, tak bych si řekl, že má nějakou infekci nebo něco. Nevypadalo to na infekci. Že se z toho dostane a pak to bude. No dobře, ale tak nakonec to šťastně dopadlo. Jak se to stalo teda? Tak bylo to dlouhý. No, bylo to delší, no. No,
Tak já jsem byl vyřazený z toho slosování. No, a pak... Ale vy jste jaksi se vrátil? A pak jsem napsal, jestli teda, nebo respektive zavolal, začali jsme se asi psát, zavolal jsem, jestli nepůjde na pivo, no. Šli jsme jestli na nepůjdete pivo. Na pivo. Mm-hmm. A vy přitom oba jste v IT nějak, že jo, pracujete, ne? Ne, úplně ne, já dělám v IT. Aha. A Míša dělá ve farmacii. Co chtěl říct Michal, teďko jsem všichni. A Michála pracuje kde? My se budeme hlásit. Vy pracujete kde, paní? Ve farmacii. Ve farmacii, aha, já myslím, že oba děláte něco s IT. A vy pracujete v IT? Já pracuji v IT, ale hodně vlastně dělám do zdravotnictví, IT do zdravotnictví. Do zdravotnictví. No ale asi za to platíte zvláštní daň v tom povyražení, který to někdy může způsobovat, ne? Tak je pravda, že na té ulici dost často tak jako, tak zbudíme tu pozornost, to je fakt, no. No tak normálně na dálku, ne, holky jdou, no. Ale ba ne, i na dálku, jo. Asi je to poznat, no. Asi nevypadám úplně jako holka. No tak v dnešní době už se na to tak nekouká. No. Ale ne, ale že třeba když přijdete někam potom blíž a stane se, že jste si podobně oblečený, to taky jsem někde viděl vaši fotku, jste byli skoro stejně oblečený tam. No, stává se to, no. Tak my vždycky ladíme stejně vlastně. Nechodíme. Stejně ne, ale ladíme to, aby to ladíte bylo v sobě. To. Jasně. Jo. Respektive začneme u mě a pak se doladí ale Míša. Ale ladit by měl každý pár, že jo? Vy taky, když jdete někam s ženou, tak určitě ladíte. U nás ladí žena, no. No, a ladí vás. Ale to já se snažím z toho dostat nějak. Jako já jsem takový nenaladitelný někdy. A blbý je, když kvůli ladění ztratíte náladu teda, no, ale... Počkejte, a teďko druhá věc je, tak to je, takhle jste přišel oblečený, ale tak máte rád třeba taky jako večerní robu nebo něco takového? No jasně, my se vždycky, vlastně my se oblíkáme podle příležitosti. No, dodržujem. Takže když je dress code předepsaný? Tak, takže dodržujeme dress code, ale vlastně nedodržujeme pohlaví. No co se s tím párat? No, asi myslím. Ne, tak ono je to, nebo vy víte o někomu, kdo to taky takhle uplatňuje, nebo? Jo, tak my máme vlastně jak Instagram, tak máme Facebook, píšeme i blog a máme asi necelých 8 000 sledujících na tom Instagramu, takže jako hodně lidí, kteří nám píšou, jsou to lidi z celého světa, díky, jo. To je, my to píšeme teda v angličtině i ten blog a je to docela zajímavý, no, tak jako... Jsou to zajímavé reakce i zajímavé jako postřehy. Dost často se nás třeba ptají, jako, co mají dělat, že mají třeba děti podobné takovýhle. Nebo se ptají, jako, chtějí poradit, jestli tohle si můžou zkombinovat s tímhletím. No, tak jako, je to fakt zajímavé. No. A nebo naše fotky ukáže pán svý ženě, že by takhle rád chodil a že to jde. Že to jde. Že to jde, no. A jako používá to jako argument, že by... Ano, použije to jako argument, přesně. No, to ukáže, no. No tak je pravda, že svým způsobem větší velkorysost je to od vás, protože vy vlastně zůstáváte jaksi ve standardu, bych řekl, ale je to hezký, že vlastně tohle může s vámi takhle mít. No, tak máte... No ne, tak byly by ženy, kterým by to vadilo, že jo? Jasně, tak vadí vám třeba, jako může vám vadit ta pozornost, ale přece nemáte rád na tom partnerovi jeho tepláky. No, někdy mám pocit, že jo, právě. Nosíte tepláky. Ne, ale že jde o to oblečení víc než o mě, protože se mě koupilo, aby ho nosil a ho nenosím, nebo něco takového. No vidíte, tak ladíte, abyste ladil. No ne, ladil, ale vy třeba, když přijete domů a hodíte se do pracovního, tak si zase vezmete nějaký dámský. Prostě dámský oblečení je oblečení, který se vám zdá přirozený a no, zajímavý. Tak já mám rifle, trička, tak no, mám úplně normální je oblečení. No. No, tak, ale jako normální a plavky. Pánský. Tak mám pánský. Jako myslíte, jestli nosím nahoře jako plavky? No ne, jestli máte jako jednodílný plavky. Ne. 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 Nemám prsa, ne? Co? Když nemám prsa. No to je jedno, ne? No tak já myslím, že to není jedno, ne? Proč? No proč byste nemohl mít plavečky, jako? No jo, no, ale tak... Zase taky jsou barevný, mají nějakou látku. Jasně. Ale ne. To ne. Takže tam vás to jako neba. Ne. A vy to nemáte, že byste si vzala pánský boty nebo něco aspoň?
Já nosím dvoudílné plavky. Dvoudílné. No, ne, tak, no a jinak v té dámské modě poznáte na holce, co je dámský a co je pánský? Já? No i kdokoliv, že jo? Když my holky si můžeme vzít všechno. Já když si vezmu polobotky, tak jsou pánský, dámský, nikdo neříká, hele, co má za boty. Nikdo. No někdy, když se to povede, tak no. Si řeknete, no co tohle je za boty. Jako vypadá to, co do online, vás to zarazí, že jo? Ale někdy, no ale tak je pravda, že jako proč ne? Jenom je to nezvyklý a myslím si, že já jsem se s tím nikdy nesetkal, až vy jste první, kdo takhle přišel. A na druhou stranu pak znám případy, samozřejmě, kde to souvisí s tou změnou pohlaví a tak dále, ale to není tenhle případ. Říkali, to je ty nechty a já, jo, to je. To je ono. To je, jak jsi volala kvůli. No, jo. Ona obvolávala kámošky, že jo, já jsem si šel domů lehnout. No dobře, ale tak na druhou stranu, vy máte třeba taky nějaké pracovní setkání, ne? Práci, nebo to? Jasně. No tak když byste tam přišel v takový lehký odpolední. Pamatuju si vás. No ne, ale třeba ředitel, tam může být takový střetnutí, že řekne, prosím tě, kdyby si chodil jako v nějakým obleč, nebo tohle, to oni mají takový ten požadavek, firemní kultura, nebo tyhle ty řeči. No jasně, ale to teda jako musím říct, že tak já dělám v mezinárodní firmě, v IBM. No tak to jste chráněné, no. A musím říct, že diverzita je tam jako jedno z velkých vítaná. Témat. Ano. No vy možná budete ředitel ještě. To asi ne. No ne, protože řeknete, když vás nezvolej, že je jasný, že to je proto, že prostě nechtějí tu diverzitu, nebo že ji umenšujou. Že nevidíte jediný důvod, proč byste nebyl. Ať vám řeknou, proč ne, a budete ředitel vy. Já myslím, že ředitel se nevolí. Zní co to. Co myslíte? No vlastně jo, a dělá se, že ne. Jo, takhle. No vybírá ho vedení firmy, no. Jo. Tak. Ale vy teda pracujete v mezinárodní firmě, tak tam to máte dobrý, ne? Naopak lepší, než kdyby jste byl úplně běžný, jak si chlapík, že jo? Jasně. Ale ředitel se vás bojí trošku? Ne, a máme ředitelku. Vy máte ředitelku. A co ta, jak ta je k vám vstřícná, milá? Všichni jsou tam vstřícní, jo. No jasně. Tak to je dobrý. Je, no. No protože já jsem si představil takovým tam některým mužným chlapským zarostlým prostředí. Jak se říkám, co je tohle, dobro, tak, ale. Takový ty, IT? Jak... Ne, takový ty pivní úvahy, co takhle má dole. A sukně, ale tak co? Jako... Tak na tohle taky narazíte, že jo? No já vím, no tak dobře, ale... Ale IBM, co vám chtěl říct. Já se chtěl říct, tak důležitý je to, že někde na něco narazíme všichni, ale kromě paní Šichtařový, to má všechno naplánovaný. A logistiku, distribuci a do blbejch míst nejde. Ale jinak se nám to každému občas přihodí, no. Ale tady bych se bál v tom zaměstnání, nebo někde, kde je větší seskupení mužů, že tam budou na vás mít poznámky. No. Jo, asi jo, tak já myslím, že on vám to málo kdo řekne do očí. No ale mohl bych vám třeba říct, tohle ti nesluší, kdyby jsme byli kolegové. No asi mohl. Jsem měl radši tu hnědou sukni, než tohle. No, taky mi některý kolegové říkali, tobě to sluší, mě by to asi neslušelo. No oni lidi ležou, že jo, to je...